Hezký den, dámy a pánové, dnes je čtvrtek 2. srpna, od mikrofonová za společnost X-Ray Broker zdraví Jaroslav Brichta. Včerejší sánce přinesla samozřejmě především zasedání americké centrální banky. Ta nepřekvapila, podle očekávání ponechala úrokové sazby beze změny a jak naznačuje tento titulek, vypadá to, že úrokové sazby dál porostou, protože jasně naznačila, že je připravená k jejich postupnému zvyšování. Navíc to doprovodném komentáři si docela pochvalovala ekonomickou aktivitu, která je ve Spojených státech poměrně silná, také upozornila na rostoucí inflaci. Takže všechno, co jsme tam potřebovali, to jsme tam měli víceméně. A to znamená, že ten zářijový hike, to zářijové zvýšení sazeb je velmi pravděpodobné. Když se podíváme na tu pravděpodobnost podle futures ocenění, tak šance, že v září Fed zvýší úrokové sazby, je 87%. Šance, že je zvýší potom ještě jednou na tom přes příštím zasedání, to znamená v prosinci, je 58%. Takže tady bych řekl, že ta pravděpodobnost se mírně, opravdu jenom mírně zvýšila, protože ona už byla docela vysoká během té včerejší sánce. A ten celkový dopad na finanční trhy byl také relativně mírný, protože víceméně Fed pouze nabídnul vlastně to, co se od něho očekávalo, žádné zklamání nepřineslo, žádné ani výrazné překvapení nenabídnul, takže nám dolar pokračoval v tom svém postupném růstu, ale nebylo to ani tak způsobeno tím Fedem, to je tahle ta svíčka, spíše prostě navázal na ten růst, který zahájil vlastně během té vlastně úterní seance, takže na páru se eurem se vracíme zpět někam na těch 1,1650, samozřejmě to včerejší zasedání Fedu, ten celkový sentiment, nebo respektive trend, netrend, píše se dá říci, tak zase výrazně nezměnil, takže pokračujeme v té konsolidaci okolo nějakých těch 1,17, 1,1650 a tak dále. Jinak z těch dalších fundamentů, které včera byly zveřejněny, tak měli jsme tam například výsledky PMI z Británie, ty dopadly podle očekávání, měli jsme tam výsledky ADP reportu z Ameriky, který překvapil, když by podle něj měla americká ekonomika vytvořit v minulém měsíci 220 000 pracovních míst a byly tam také ISM pro Ameriku, to bylo mírné zklamání a zase na druhou stranu byli jsme na 58,1 bodech, čekalo se 59,4, oba dva ty výsledky jsou velmi dobré, takže ten dopad na trhy opravdu nebyl v podstatě žádný. Když se mrkneme na tu situaci na akciovém trhu, tak po včerejšku se ta situace se až tak moc nezměnila. Dostali jsme se mírně pod prodejní tlak v Evropě i ve Spojených státech. Asi s tím trošku zamávali nebo souvisely ty komentáře, které přicházely ze Spojených států, které prostě chtějí dostat Čínu k tomu vyjednávacímu stolu ohledně toho zavádění cel, protože to vypadá, že Amerika vyhrožuje tím, že by na ty čínské importy mohla uvalit zase až 25% cla, nebo 20%, teď nevím, původně se ale zamýšlelo, že by to byly 10%, takže uvidíme, jestli je to zase pouze hra nějakým způsobem Číňany přimět tomu, aby neodpovídali na ty protiopatření a tak dále, to je samozřejmě zatím ve vězdách, ale do konce srpna bychom měli být chytřejší. Nebo to byl asi ten důvod, proč nám ty dnesy trošku propadaly, ale oni ty státy nebyly zase až tak velké, takže v tomhle to bych to úplně jako 100% nespojoval. Pokud jde o ty další trhy, tak docela zajímavé jsou bondy, které nám pomalu, nenápadně zase začínají růst. Vidíte, v Evropě už růst do nějakých 5, 4, 6, 3, 4, 5 procentních bodů, bazických bodů samozřejmě. V Americe už jsme na 3% zase, takže ten růst pozvolný u výnosů pokračuje. No a když se podíváme na ty ostatní měnové páry, tak uvidíme Libra včera konzolidovala, dnes ráno nám lehce ztrácí, a ty změny jsou minimální. Ten boční trend vlastně od minulého pátku zatím velmi úzký a pokračuje. Tohle je Japonec. Včera lehká korekce těch výrazných ztrát, které jsme si prošli vlastně během úterní seance. A když se mrkneme ještě dál, Kanaďan v podstatě beze změny, Australan. Ten nám docela ztrácel a ztrácí také dnes ráno, protože přece jenom ty zprávy z Číny a ta obchodní válka nejsou úplně ideální pro australský dolar, který je hodně závislý na čínském obchodu a samozřejmě s tím se veze také novozelandský, který rovněž je lehce pod tlakem. Když se mrkneme na Drahekovi,
Zlato máme na 12 dolarech za unci. Stříbro, boční trend $15.40 za unci. Ropa, ta se nám od začátku týdne, respektive poslední dvě obchodní sánce, začíná znovu vracet zpátky 72,50. V podstatě už jsme umazali velkou část těch zisků, které jsme vlastně nabrali v průběhu těch minulých asi ten celý dvou týdnů. Zajímavé je, že nám včera vlastně začaly znovu růst zásoby ropy. Čekalo se, že by nám mohly klesnout, takže to se částečně možná přispělo k tomu, že se nám ta ropa dostala pod prodejní tak, ale zase spíše jsme navázali taky na, na ten úterný výprodej, takže o těch zásobách to rozhodně, nebo pouze o těch zásobách to rozhodně nebylo. Tak, když se podíváme na to, co nás čeká dnes, tak včera samozřejmě jsme měli zasedání americké centrální banky, no a dnes jsme všichni zvědaví na zasedání britské centrální banky, respektive Bank of England. Ta bude o svých sazbách rozhodovat v jednu hodinu a čeká se, že by je měla zvýšit o 4% bodu z 0,5% na 0,75%. Ta šance, že sazby zvýší, je poměrně vysoká. Když se mrkneme na ten odhad vlastně analytiků, tak myslím si, že většina bude, drtivá většina bude počítat se zvýšením, ano, je to tak. Ale když máme tady pár, kteří počítají s tím, že by centrální banka mohla ponechat bez změny, ještě jenom tak pro zajímavost, taká je ta pravděpodobnost podle futures. Takže tady to je možná ještě trošku přesvědčivější. No, čeká se, že by prostě ty sazby měla zvýšit i přes ty všechny Brexity a ty problémy, které samozřejmě Británii stále jsou. Takže cokoliv jiného by bylo samozřejmě velké překvapení. Uvidíme, jakým způsobem potom banka zaujme stanovisko také k tomu dalšímu vývoji. Tam se počítá s tím, že nějaký jako rychlejší růst sazeb asi úplně signalizovat nebude, ale že to momentum prostě se bude snažit nějakým způsobem zachovat. To znamená, že někdy v budoucnu, pokud všechno bude dobře, prostě tak, jak ona tam má ve zvyku. Takže trošku si myslím, že se čeká, že by ten koment, i když úplně nebude chtít naznačovat nějaký rychlý růst dalších sazeb, takže by ten koment měl být lehce jestřábý. Pokud nebude, tak si dovedu představit, že by Libra oslabla i přesto, že dnes Bank of England zvýší sazby, takže na to určitě pozor. Takže zasedání Bank of England asi nejzajímavější záležitost, jinak ještě pojďme mrknout na ten ekonomický kalendář. Máme tam PMI, tuším, pro sektor stavebnictví z Británie v 10 hodin. Ano, 10.30. A máme tam pak už jenom asi v Americe claimsy a tovární objednávky, takže ta Amerika nebude úplně nějak extra zajímavá. Dneska to bude hodně o té libře. Pojďme se podívat ještě na závěr na futures v Americe, jak vypadají. Žádná sláva, ale není to žádný velký průšvih. 10 minusu, FTSE 100, 3 desetinky minusu. Takže vypadá to, že nám ty trady dnes ráno trošku navážou na tu nervózní včerejší sánci, ale nebude to asi úplně žádná tragédie. Takže tolik pro dnešek ode mě všichni, dámy a pánové. Já děkuji za pozornost, tu nás za Petru a na Expozu a já se budu opět zítra těšit na slyšenou.